Tipo, hey, Tony, está com Deus? Minha raça, tipo, meu mestre frio. Takže Morte je dole. Já jsem na hlavní a proto se směju. Proto to je Myslíš si na nějaký brka? Myslíš si na nějaký brka? Ne. Piko? Nechci nic, ale... Nemáš prostě cigáru? Nemám. Sorry. Krávo, co tady děje? Do prdele, zasraná Plzeň, ty vole. Není možný tohle nějak, ty vole, a pak mi tady Berec nabrází, vám vyzí normální perník, ty vole, chápeš to?